Milí blíženci, já vás zdravím. Samozřejmě zdravím měsíční blížence. A nezapomeňte, pokud byste si chtěli doplnit tento výklad o nějaké vhledy, tak navštivte své sluneční znamení. Tak. Měsíční blíženci v září. Mrkneme se na to. Jako ústřední kartu máte péči. Je hodně důležité v tom září zaměřovat se na péči o sebe sama. A chce se po vás trošičku víc správné výživy. A teď to není nic radikálního, ale je to o tom, že už vnitřně víte, že něco vám neprospívá, nebo že je třeba něco vyladit, nebo je třeba projít nějakou očistou, nebo je třeba schodit, nebo je třeba, doplňte si sami. A vlastně máte jít do toho procesu. Máte krok po kroku zlepšovat svoji formu. A nad tou péčí máme mikrokosmos. Je potřeba vyladit váš vnitřní vesmír. Protože v souladu se svým tělem pak můžete dosáhnout toho, co chcete. Je tady hodně cítit i důležitost duchovní výživy, tedy k čemu se vnitřně přikláníte, čím se naplňujete, jakou energií. A zdá se, že přichází čas, kdy se máte s něčím rozloučit. A už si tady nevystačíte zkrátka s tím, že se budete odvolávat na svoji genetiku, na to, jak to máte a co jste podědili po rodičích. A pak je hodně zajímavé dar péče a péče. Že vlastně tu máte tu péči dvakrát vedle sebe. Vy potřebujete i rozšířit tu péči na druhé. Ve smyslu pokojného soužití. Že si teď nemůžete dovolit to dělat čistě jenom pro sebe. Ale neděláte to pro druhého, tu svoji očistu. Děláte to proto, že chcete a tomu druhému pomáháte trochu v tom. Je tady karta spolupráce. Neexistuje něco jako špatné nebo dobré rozhodnutí, ale je tam určitý cit pro plán. A je potřeba tím nějak víc proplouvat. A ještě mi chodí, že odvolávání se na osud už taky nepomůže. Na osud, na genetickou výbavu. A nebo na to, že druhý tím způsobem nežije. Je tady karta takového vměšování. Vy potřebujete začít rozmíchávat nesouladné energie, potřebujete rozvířit to, co se stává stagnujícím ve vašem spojení s tím druhým člověkem nebo s vaší rodinou. Chodí mi, že jste to tady už nějakým způsobem potlačovali hodně dlouho. Jo, že všichni si jedou to svoje a prostě na vás koukají skrz prsty, tak vy už se tam nemáte vlastně nechat dát, jako zatlačit do kouta, ale máte se pevně postavit za to, jak to máte. A pak to naplňovat. Chodí mi tady i ten výsměch, co tu je. Jakože jste s ním nějakým způsobem konfrontovaní. Ať už je to z rodiny nebo od druhých lidí. Výsměch, který vám může pomoct udělat rozhodující krok. Je to všechno, přátelé. Víc tady není. Já se divím, protože obvykle jsem to tady tahal z těch karet toho víc pro ostatní znamení. A vy to máte takhle jako jednoduchý. Nebo jednoduchý. Ono to asi bude dost práce, si myslím, na ten měsíc. Jo, jako to rozjet, to soukolí. Odvaha myslet, no. Nevystačíte si a prostě se zajetými kolejemi a potřebujete odvážně myslet a narušovat ty struktury kolem sebe.
Bude to kulminovat zejména v polovině měsíce, kolem 15. 16. Zvlášť pokud pojedete někam na společnou dovolenou. Nevím proč, přátelé, ale úplně mi to utli ze zhora. Jakože nemám zkoumat víc. Nebo jestli mám chvíli počkat. Jaký z toho máte pocit, z toho všechno, z toho všeho, co jsem vám řekl? Začíná tady na mě u toho padat obrovská únava. Dát hlavy dohromady. No, asi budete potřebovat s tím druhým nějak víc komunikovat. Že to všechno nevymyslíte sami. Sdílení vědomí. A znovu ten osud v podobě sudíček. Chodí mi, že vás osud spojí s někým, kdo vám v té záležitosti pomůže. Teď, když jsem si chvíli počkal, tak se mi tady odkrylo to, že zřejmě v té domovině nemusíte najít porozumění, nicméně máte nezapomenout na tu péči i o ty druhé, ale ono vás to spojí s někým, kdo má ty věci podobně jako vy. A není to závislé na vaší vůli, k tomu spojení zkrátka dojde. Je otázka, co z toho vznikne. No, máme to tady potvrzený, to spojení, dokonce rozšíření, a pak je tady že jsem tím vlastně posílený. To je vyloženě soustava karetra odkazuje ke společnosti, větší společnosti lidí se stejným zájmem nebo se stejným cílem, ze kterého vlastně vy načerpáte energii pro to postavit se za ty věci, jak je mám. A udolat tak vlastně tu energii toho výsměchu z té druhé strany. Zajímavé je, že tady u té karty mi hodně přišla zajímavá ta struktura. A trošku mi to připomíná počítačový disk. Jako kdyby se potřebovalo něco přepočítat. V té rodině. Že ti druzí musí spočítat nějakou vnitřní nerovnici, rovnici, kdo ví, aby pochopili, o co vám jde. Potřebují o tom přemýšlet. Potřebují o tom dlouho přemýšlet. Potřebují vidět, že vám to nejdřív pomohlo všechno. A teprve pak tam bude prostor pro to se tím zaobírat. Že vlastně teď mi chodí k těm kartám, že vy nemůžete po druhých chtít sdílet nějaké vaše nadšení, které ještě se ve vašem životě neprojevilo v té praktické stránce. Že to vlastně skoro vypadá, že těm druhým jste už toho napovídali o tom, co jste všechno vyzkoušeli a co ještě všechno vyzkoušíte, a oni vlastně nevidí u vás žádný pokrok. A teprve až vy dokážete ten pokrok začít žít a někdo vám tady v tom pomůže, tak teprve pak zmizí ten osten té kritiky. Takže pro vás to vlastně je o vystavění dobrých základů
A teprve potom vlastně bude možnost chtít nějaké pochopení od druhých lidí. A do té doby vás vlastně dar péče těch druhých lidí bude trápit, protože oni jako kdyby všechno líp věděli než vy, co máte dělat, jak to máte dělat. Takže převrátit to na sebe. No, nemám z toho moc velkou radost, abych pravdu řekl, protože si dokážu ten proces dost dobře představit. Nebylo mi v tom moc dobře, když jsem tady seděl, fakt tam byla velká únava, už to ale zmizelo. No, takže co vám přát? Jděte na podstatu. Jděte na podstatu. Nechtějte po druhých to pochopení hned. Dejte si do pořádku to, co potřebujete, pečujte o sebe. A až teprve nastolíte nějaké změny, tak to okolí se na to doladí a přijde tam to pokojné soužití. Takže takhle. A my se uvidíme v říjnu.